Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. A dneska to bude něco opět ze série Chytrá domácnost. A budou to zase chytré zásuvky. Si možná říkáte, že tohle už je skoro kanál o chytrých zásuvkách, protože už jich tady bylo několik. Byla tady zásuvka Sonov, byla tady zásuvka od IKEA, byla tady zásuvka od TP Linku. Nicméně, tohle to jsou zásuvky BOT, které dováží firma Blue CZ A jsou zajímavé tím, že jsou to ne zásuvky jako mezikus, ale opravdu zásuvky, které se dávají do krabice, jsou na zdi, nic vám netrčí a máte chytrou zásuvku rovnou v instalaci. Když jsem zmínil firmu Blue Road, tak jim jednak děkuju za zapůjčení těchto zásuvek, abych pro vás mohl natočit tohleto video. A druhá díky tomu, že mi je zapůjčili a díky tomu, že sledujete můj kanál, tak můžete mít se slevovým kódem MKTech 10 slevu po dobu jednoho měsíce od dobu vydání tohoto videa na celou sekci zásuvky. Před Vánocema se to může celkem hodit. Já vám dám odkaz jak na tyhle dva kusy, tak na tu sekci zásuvky a samozřejmě i ten slevový kód do popisku videa. Teď už pojďme ale k zásuvkám. Zásadní věc je teda ta, že, jak jsem říkal, jedná se o zásuvky, které se zapojí přímo do krabice, přímo na zeď, nic vám netrčí. Výhoda je samozřejmě ta estetická, protože to vypadá výrazně lépe. Nevýhoda je ta, že se taková zásuvka hůř přesouvá. Nicméně, když už člověk tu zásuvku má tam, kde ji chce mít, nebo v ideálním případě má těch chytrých zásuvek víc, tak je otázka, jestli s nimi potom potřebuje manipulovat nebo ne. To už je na zvážení a na konkrétní instalaci. Každopádně, to, že se jedná o vnitřní zásuvky, sebou nese taky tu nevýhodu, že je potřeba je umět zapojit, já tady mám jednu zapojenou na stole. Z toho si úplně neberte příklad, protože samozřejmě tyhle zásuvky nejsou dělané pro to, aby byly zapojené takhle, takhle venku. Jsou opravdu dělané na to, aby byly zapojené v krabici. A pokud. Jak říkám vždycky, pokud tomu nerozumíte, tak to nezapojujte. Nechte to zapojit na někom, kdo té elektrice rozumí a ideálně je elektrikář. Když budeme pokračovat v těch fyzických vlastnostech, tak celý v podstatě ten, ten strojek je zalitý v plastu. I ty kontakty jsou poměrně hluboko, takže i když je tady mám zapojené, tak jako opravdu nic nehrozí. Ty kontakty pro fázový a střední vodič respektive ty otvory na ně jsou i poměrně velké, takže určitě nebude problém se dvěma dráty v případě průchozích zásuvek. Tady ten, tady ten kontakt na ten ochranný vodič, ten je ale docela malý, tam se obávám, že se dva dráty nevejdou. Jako neskoušel jsem to, ale, ale je to poměrně, poměrně úzké, zejména vizuálně oproti těm, těm dvěma, tom, tomu fázovému a střednímu vodiči. Jinak tady máme v podstatě klasické provedení, kovová destička, přes ní je tady potom takhle černý nebo, nebo bílý kryt a tlačítko a letka. Ty zásuvky vypadají velice dobře, myslím si, že určitě jako designově v tom interiéru nic nepokazí. V krabičce je kromě manuálu jsou i dva šroubky, takže je to komplet, opravdu, když máte krabici, tak to, tak to, zapojíte bez toho, abyste potřebovali cokoliv dalšího. Tak, značka BOT se vyznačuje tím, že se páruje v aplikaci Smart Life nebo Tuya. Já tady mám pro vás ukázku v aplikaci Smart Life. Vy už jste aplikaci Smart Life viděli na mém kanále. Naposledy to bylo s chytrým projektorem. Pokud jste tu video neviděli, tak vám ho dám tady někde nahoru odkaz. Každopádně tady už, tady někde vedle mě teď pravděpodobně, vidíte obrazovku z telefonu, kde vidíte otevřenou právě aplikaci Smart Life. Vidíte tady právě projektor, o kterém jsem mluvil, a napárovanou tuhletu bílou zásuvku. Párování probíhá tak, že ve chvíli, kdy máte připojenou, tak jenom podržíte to zapínací tlačítko, na se vám rozbliká červeně, vedle máte telefon s otevřenou aplikací, okamžitě vám vyskočí nová zásuvka, ťuknete na přidat, zadáte heslo k Wi-Fi, respektive pokud už máte nějaké zařízení spárované, tak už je předvýplněné, takže je to jenom další stisknutí tlačítka, další a tím to končí zařízení se vám, se vám přidá a hotovo, neřešíte vůbec nic. Je to vlastně stejné jako, jako, to párování toho projektoru, takže úplně v pohodě. No a můžeme se mrknout, jak teda ta zásuvka funguje a v aplikaci vypadá. Není na ní vůbec jakoby nic nestandardního. Za prvé můžete zapínat tlačítkem. Vidíte, že se, se rozsvítí ledka. Druhá varianta je, tady zapínat takhle na rychlo v aplikaci. Když si zásuvku víc rozklikneme, tak tady vidíme opět tlačítko Power. Můžeme zapínat buď to tlačítkem nebo kliknutím na celý ten velký obrázek. Další, další tlačítko je tady Timer, který tady toho obsahuje poměrně dost. Když se podíváte tady na tu horní řadu, tak tady máte odpočet, klasický plánováč, pak, pak vlastně opakovaný, pak je tady něco, čemu říkají random, nicméně ono to je v podstatě zapnutí a vypnutí, nevím proč zrovna random, když se na to, když se na to podíváte, tak je tady start a konec, pak je tady vlastně odečet a pak je tady zapínání na základě východu nebo západu slunce celkem jako pěkně udělané. Pak je tady nějaké nastavení, kde vidíte logi, jak byla zásuvka zapínaná, vidíte tady nastavení, takovéto oblíbené, v jakém stavu má být při výpadku proudu, jestli poslední stav, nebo zapnuto, nebo vypnuto. Taky se tady dá vypnout vlastně ta indikační ledka, což se v některých případech může hodit, pokud vám vadí, jak by svítila. A samozřejmě taky můžete tady změnit název té zásuvky, což, což jistě uděláte. Tady pak, tady pak dole je aktualizace, která proběhla hned, jak jsem zásuvku připojil, takže ta teď tady hlásí, že není nic, nic k dispozici. Jak tady vidíte, je možné propojit zásuvku s Alexou, Google Asistentem, Nově tady, tady přibyla i aplikace SmartThings, která teď poměrně jako frčí, vidím to skoro všude, takže si myslím, že s tou se budeme se, jako setkávat hodně. Co se týká, týká propojení do Google Home, tak víte, že tohle to používám, už to neukazuju, protože jsem to ukazoval v mnoha videích předtím, nicméně zařízení, které jsou z aplikace Smart Life, tak mají tu výhodu, že v podstatě nemusíte přepárovávat, na rozdíl třeba od Evelinku. linku Rovnou prostě přidáte zařízení, přepnete se do Google Home a už ho vidíte v jakoby, zařízeních nepřiřazených do nějaké místnosti, takže si jenom, jenom přiřadíte a hotovo. O to je to výrazně jednodušší. To by bylo k aplikaci asi všechno. Jak jsem říkal, vy jste ji už viděli a tady u té zásuvky tam není asi nic moc, co ve velkém rozebírat. Kromě toho plánovače, který je teda udělaný moc pěkně, ještě vám tady ukážu, když vlastně sundáte ten, ten krycí panílek, nebo respektive, když ho chcete sundat, tak tady je dole v něm taková, taková škvíra, která teď asi bude vidět. Do ní se v případě, že je to takhle zacvaknuté, tak se do ní píchne šroubovák a tak a tím se, tím se krásně ten vršek ten vysadí a můžete se zásuvkou manipulovat tak, tak, jak je potřeba. No a to už by bylo asi opravdu všechno. Ještě možná takhle ten pohled, kde vidíte ty bezpečnostní klapky. Vzadu na štítku vidíme popis 16A, to znamená, tyto zásuvky by měly odpovídat všem našim standardům a respektive normám. Já jsem mi měl tady tu bílou. Zapojenou včera celý den a zkoušel jsem přes ní pouštět i nějakou rychlovarnou konvici a tak podobně, abych se přesvědčil o tom, jestli se náhodou nezahřívá, nebo se nechová nějak jako nestandardně, jak by zásuvka neměla na základě nějakých teplotních změn. K ničemu takovému nedocházelo. Ten, ten strojek zůstává studený, funguje to v podstatě tak, jak má, ani když je půl dne v krabici. Tak ani na základě toho, že tam jede Wi-Fi a tak dále, věci, které by se mohly přehrývat, tím pádem je tam nějaká transformace, tak ani k tomu nedochází. Jo. Vytáhnete ji a je prostě prostě v pohodě studená. Takže bych se vůbec nebál toho, že by mohl být nějaký problém. Každopádně ještě jednou, jak jsem říkal, pokud se v tom nevyznáte, tak to nedělejte. To je obecné pravidlo, které u elektriky vždycky platí nechávejte si tyhle ty zařízení zapojit někým, kdo tomu rozumí a kdo na to má příslušná oprávnění. No a to už by bylo asi za mě všechno. Nezapomeňte, že měsíc od vydání tohoto videa můžete využít slevového kódu MKT10 na celou sekci zásuvky na webu blueroad.cz No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa.